Mohla sama paní. Já jsem se dopustil nějakého přestupku, že mě zastavujete. Běžná kontrola. Ale vy jste městská policie, vy neděláte běžné kontroly. Já to mám tady celý natočený. Jo, to je dobře. Dobře. Tak jo. Pošleme to vašemu nadřízenému, protože jako, já jsem přesvědčený o tom, že nemáte provádět nějaký běžný kontrole. Vy jste oprávněni zastavit vozidlo. Já jsem vám říkal, že jsme vám zastavili kvůli té stanice. Dobře. Co? Tak, jestli to jde, jo. Věříme. Nesvítilo, aha, tak asi špatná karma. Jo. Tak, pane řidiči, to bylo. Jdeme. Nastar.